hodně peněz výrobcům cigaret, tak hold, to tak. Stejný je to s s alkoholem. U alkoholu taky funguje reklama, ale zároveň je důležité říct, že na alkoholu... Dobře. Takže nejdřív to zkusím po dobrým. Kde jste to prodávali a komu? Neví. Dobře, takže... Máme na to několik svědků. A já chci vědět, jak to bylo. A ty mi to teďkom hned řekneš. Co za to? S trochou štěstí budu říkat prokurátorovi, že si vypovídal. Čili se to bude brát možná jako polehčující okolnost. Já nevím, ale jako dobrý, ale... Zašel tam je to nájde. Možná, že kdybychom tě tam pak museli dostat. Víš co, že kdyby to nebylo jenom rány. Cigaretou to začalo, pak tam byl v příběhu alkohol, pak byla extáze, ještě předtím byla marihuana, pak byla extáze a pak pervitin a heroin. Aha. A proč to říkám? Protože když se podíváme úplně na začátek, ze studií vyplývá, že naše tělo, jakmile je závislé na